úžasné. Série vám výroba nepokračuje na 2042. Pistolový nějaký. Dámy a pánové, rád bych upozornil na jednu také velikou raritu. Na sovětské straně je trofejní vůz, lehký nákladní automobil Gudbrod Standard. Byl německé výroby, padl do sovětských rukou a představte si, že těchto strojů je pouze 5 na světě. Z toho 4 jsou v Německu a jeden tento zachránil pan Jaromír Polívka z Kladna. Je toto kolové lehké nákladní vozidlo, které vidíte před tankem. Úžasný historický doklad oné doby. Thank you.